I když jsem s ním měl nějaký neschody, pane doktore, tak to byla dobrá učitelka. Bohužel, pane, umřela asi tak před hodinou. Dělali jsme vše, co bylo v našich silách. Přál bych si ještě jednou slyšet, jak na mě řvet. Ale zvoní. No, tak já už jdu domů. Děkuju za vše. Hodinu ukončuje učitelka.